Tak nevím, co si o tomhle budete myslet. Na britských univerzitách se studenti asi brzy dočkají šokujících změn. Dobře poslouchejte. V rámci politické korektnosti ze stěn a chodeb zmizí portréty a busty slavných předků. A důvod? Jsou příliš bílí a v zahraničních studentech z neevropských krajin mohou vyvolávat pocit úzkosti nebo vzpomínky na kolonialismus. Zdá se to neuvěřitelné, ale děkan Ústavu psychiatrie a psychologie slavné britské King's College v Londýně oznámil, že z prostor školy musí zmizet podobizny, jak řekl, vousatých bílých mužů. Jde o slavné britské vědce a intelektuály, kteří už nevyhovují dnešní ultrakorektní politice britských institucí. Má je nahradit takzvaná stěna rozmanitosti. Fakulta by neměla vystavovat jen busty bílých vousatých mužů z 20. let minulého století, ale měla by udělat místo podobiznám lidí z různých etnických a kulturních skupin. Z průčelí budovy by tak měly zmizet třeba busty zakladatelů slovutného ústavu, neurologů Henry Maudsleyho a Frederika Motta, a budou následovat i další vědci, kteří mají tu vadu, že jsou příliš bílí. Ozvat se proti těmto návrhům už dnes vyžaduje kromě zdravého rozumu i osobní statečnost. Lidé v rámci politické korektnosti už zešíleli. Prakticky dekolonizujeme naši minulost. Někteří studenti už dokonce mají problém s tím, že je učí bílí profesoři, bez ohledu na to, že to jsou nejlepší odborníci v oboru. To je opravdu šílené. Podobně už existuje studentské hnutí Rhodes musí dolů v Oxfordu. To si dalo za cíl sundat z průčelí budovy univerzity sochu Cecila Rhodese, britského koloniálního politika. Jedna z nigerijských studentek například řekla, že pokaždé, když se na sochu podívá, cítí nevýslovnou bolest. Takže tento monument čeká Británii možná stejný osud, jaký stihl před 2 lety Rhodesovu sochu stojící před univerzitou v jihoafrickém Kapském městě. Já jsem si té sochy nikdy moc nevšímala, jsem tu, abych studovala, ale jestli to někomu udělá dobře. A aby toho v rámci korektnosti nebylo málo, se svou troškou do mlýna přispěchalo i londýnské metro. Jeho zaměstnanci už brzy přestanou oslovovat cestující tradičním dámy a pánové, ale budou je zdravit genderově neutrálním good morning everyone, tedy něco jako dobrý den každému. Gabriela Božilová, Prima FTV.